Tak, děkuji paní poslankyni i panu ministrovi. Přikročíme k 8. interpelaci. Pan poslanec Jiří Valenta bude interpelovat pana ministra vnitra Milana Chovance ve věci personální politiky České pošty. Prosím, pane poslanče. Vážený pane ministře, v nedávné době byla poslaneckou sněmovnou přijata novela zákona o poštovních službách. Nejen v této souvislosti, ale zejména v reakci na četné dotazy občanů a legitimní zájem médií mi dovolte, abych vám položil 3 otázky, na které bych od vás žádal odpověď. V případě, že nebudete schopen odpovědět z místa, spokojím se i s odpovědí písemnou, ovšem o to více vyčerpávající. Na jakém pracovním postu za prvé působí v rámci České pošty exministr dopravy bakalář Zdeněk Žák? Jaká je náplň jeho práce a jaké jsou její konkrétní výsledky? Za druhé, co říkáte jako minister vnitra na fakt, že za fungování pana Žáka na ministerstvu dopravy došlo mimo jiné prokazatelnému pokusu o narušení integrity jiného státního podniku? Cituji z výroční zprávy BIS. V první čtvrtině roku 2014 se skupina lobbystů pokoušela iniciovat odvolání generálního ředitele řízení letového provozu České republiky Jana Klase a obměnu vrcholového managementu podniku. Skupina usilovala o obsazení významných pozic předem vytipovanými lidmi a o získání vlivu na hospodaření podniku. Lobbysté přes prostředníky z okolí vysoce postavených ústavních činitelů a z podnikatelského prostředí zařizovali schůzky svého adepta na generálního ředitele se členy vlády. Konec citace. BIS na rozdíl od policie, která uvedenou vlivovou strukturu vyšetřovala kvůli korupci, identifikovala v případě tohoto nepřijatelného lobbingu jako nejzávažnější bezpečnostní rizika manipulaci s veřejnými zakázkami řízení letového provozu a destabilizaci podniku. A za třetí, je tedy podle vás vhodné, aby státní podnik zaměstnával, a to ještě značně netransparentně, není totiž známa ani výše Žákovy odměny, ani jeho skutečná činnost, na významných pozicích osoby s uvedenými postupy spojované, k tomu s nízkou dávkou zkušeností nutnou pro výkon tohoto vysoce specializovaného postu. Děkuji vám za odpověď. Děkuji panu poslanci. Poprosím pana ministra vnitra o odpověď. Prosím, pane ministře. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, k osobě pana Zdeňka Žáka mohu říct podle informací od České pošty, že spolupracuje externě na základě smlouvy o spolupráci z roku 2014, která se kromě poradenství logistice se zaměřuje především na problematiku v oblasti ICT a telematiky s tím, že jeho primární poradenství směřovalo do oblasti odštěpného závodu, který v současné době se tedy odštěpuje, bude vyvázán z České pošty a já předpokládám, že po de facto odchodu odštěpného závodu ze struktury České pošty zanikne i tato poradenská smlouva. V současné době bohužel nelze zveřejnit rozsah této smlouvy, ta smlouva je chráněna ochranou osobních dat a nelze ji zveřejnit. Nemám další informace, kde bych disponoval rozsahem té smlouvy. Samozřejmě na poradě jsem debatoval s panem generálním ředitelem i nad touto personální volbou. Česká pošta garantovala, že pan Žák odvádí úkoly, které mu stanovuje v požadované kvalitě a rozsahu. A znovu tedy zdůrazňuji, že nepočítám s tím, že by tato poradenská smlouva přecházela i v době, kdy se odštěpí odštěpný závod, což předpokládám, že bude od 1.1. příštího roku. Pan poslanec má zájem o doplňující otázku. Prosím, pane poslanče. Pane ministře, samozřejmě, že bych nerad dělal nějaké paralely k fungování a míře ohrožení hospodaření mezi státními podniky, lobbysty a některými politiky, ale nezlobte se na mě, dostupné informace a jistá obava o Českou poštu a její aktuálně složitá hospodářská situace mě k tomu bohužel vedou. Velice rád bych tyto své obavy alespoň částečně rozptýlil a proto vás ještě jednou prosím o detailnější písemnou odpověď, protože to, co jste mi teď řekl, tak to jsem si našel na Google taky. Já bych potřeboval více opravdu a také sám trošku nesouhlasím, že ze zákona nelze tyto informace poskytnout, protože nejvyšší správní soud je v tomto ohledu poměrně striktní a stanoví, že kdo cokoliv, jako respektive která společnost nebo podnik patří státu, nemůže se schovávat za převleky typu akciová společnost nebo společnost s ručením omezeným, na které se
to informační embargo vztahuje. A jsou i různé jiné judikáty, které tohle to potvrzují. Děkuji vám. Děkuji panu poslanci. Prosím, pane ministře. Tak asi by šlo, pane kolego, prostřednictvím pana předsedajícího neadresně sdělit, jaký tam jsou poradci, ty očíslovat a vedle nich přiřadit nějakou odměnu. Bohužel nelze adresně k té dané osobě tedy definovat tu částku ze smlouvy, alespoň takto zní názor právníků Ministerstva vnitra i České pošty. Já vám samozřejmě tu detailnější odpověď poskytnu. Dokonce si myslím, že už to v minulosti tento případ v rámci medializace řešila dozorčí rada České pošty, pokud si správně pamatuji, takže bych případně vyžádal i zápis. To je samozřejmě dozorčí rada České pošty může do hloubky tyto věci zkontrolovat, od toho tam je. A předpokládám, že už v minulosti o této věci debatovala, jednala, pokud tomu tak je, tak požádám o zápis této rozhodčí rady a o možnost tedy vás s ním seznámit. Samozřejmě poskytnu obšírnější písemnou informaci podle vašeho požadavku. Tak, děkuji.